Já děkuji milému hudebnímu doprovodu a kromě tohoto poděkování patří jedno z největších poděkování na letošním ročníku samozřejmě partnerům, protože bez partnerů by se žádná konference v dnešní době nemohla odehrávat a my jsme jim nesmírně vděční. A jenom jim, já při přípravě každého RetailConu se potkám se zhruba 300 lidmi a proto vám můžeme přinést inspiraci z celého světa. My jsme začali tím, že technologie útočí i v Čechách a já bych vám ráda přednesla inspiraci například z Dubaje. V Dubaji se chystá velmi unikátní projekt o tom, že každý řidičský průkaz má v sobě čip. Vy nastoupíte do auta, SPZka toho auta se synchronizuje s čipem a od té doby všichni ví, že to auto řídíte vy. To znamená, že SPZka není ten, koho monitorují všechny kamery ve všech cestách, ale pouze váš řidičský průkaz. A ten vás opravňuje k tomu dostat se kamkoliv. Takže váš pohyb je zaznamenán, dokáže se z toho identifikovat i váš temperament, protože každý temperament řídí svůj vůz jinak a tím pádem se lépe zacílí reklama. Další projekt, který můžeme například představit z Čech, je zavedení nového systému, který zavedli ve velkoformátové jídelně ve Špindlerově mlýně. A zavedením jednotného informačního systému dokázali zvýšit kapacitu obědů na 3000 obědů za hodinu. A je to naprosto jednoduchým způsobem. Minimalizace lidí a maximalizace techniky. Ono to souvisí trošku s Industry 4.0, který přichází do celé Evropy, do celého světa a souvisí to samozřejmě i s tím problémem, který řešíme všichni, a to je nedostatek personálu. Ona ta Industry 4.0 přichází do všech oblastí. Možná se tomuto slajdu za mnou divíte, co dělá na retailové konferenci, ale to, abyste věděli, že technologie se opravdu nevyhýbá žádnému oboru. Například v zemědělství se krávy dneska dojí pomocí čipu. Kráva má čip, přijde do místa, kde by měla odevzdat mléko, když přijde v nevhodný čas, dostane elektrický šok. Když přijde správně, dostane odměnu, když nadojí tolik, kolik má, dostane odměnu. Když nenadojí, je jí přimíchána automaticky do potravy ta správná kombinace podpůrných prostředků na to, aby příště nadojila tolik, kolik se od ní očekává. Máte pocit, že ty technologie nás ničí? Tak já to ještě přitvrdím. To hlavní, co přichází na retailový trh, je virtuální a augmentová realita. Virtuální realita má v tuhle chvíli ten zásadní blok, a to jsou brýle, který si málo kdo chce nasadit na svoji hlavu a tak se odříznout od světa. Ale augmentová realita do Čech přichází. Jedny z nejúspěšnějších aplikací, které v tuto chvíli již běží na trhu, jsou IKEA a Škoda Auto. Protože obě dvě tyto společnosti zjistily, že to nejdůležitější pro klienta je podívat se, jak bude to auto vypadat, když bude parkovat před chodníkem, před jejich bydlištěm. Sportovní show se mění. Myslím si, že shopping centra a retail si mohou vzít inspiraci právě ze sportovního prostředí. Dnes už nestačí mít roztleskávačky, světelnou show, nestačí mít 360 stupňové video, ale je nutné mít právě aplikaci na virtuální realitu, kterou například používá Bayern Mnichov, která se jmenuje Vyfoť se se svým fotbalistou. A nejúspěšnější aplikace na virtuální realitu v Čechách jsou prozatím Chyť si svého Pokémona, pokud si správně pamatuji na to jméno. A dnes se ty aplikace používají například pro děti, když jedete autem, aby vás přilákali k té správné benzínové stanici, kdy nazbíráte další body a vaše dítě si bude moct zase hrát nějakou další hru. Ale to, kde se objevuje nejvíc, a už je to i v praxi, v New Yorku je to například v H&M-ku běžná záležitost, jsou samozřejmě virtuální realita zabudovaná do zrcadel a především aplikace, které například používá L'Oréal, když chcete změnit svůj účest, nebo chcete změnit make-up, nebo cokoliv, co se týká vaší vizáže, tak si to můžete rovnou vyzkoušet. A to souvisí i s tím, jakým způsobem se vyvíjí shopping centra v zahraničí. A maximalizuje se jakési použití technologie. Objednáváte virtuálně a má to veliký tlak na logistiku. Takže na logistiku se začínají používat drony a ku podivu přichází ke slovu i potrubní pošta.
nově stavěná shopping centra na západě Evropy nebo v asijských státech používá jako systém logistiky právě podrubní poštu, protože to zásadní, jak dostat zboží ke svému klientovi, je vlastně to, co dneska komplikuje život většině z nás nejvíce. A když už jsme v tom virtuálním světě, tak v něm chviličku zůstaneme. Většina těch, kteří prodávají své výrobky ve virtuálním světě, zjistili, že lidé jsou ochotní investovat do toho, jak bude vypadat jejich avatar, to znamená imaginární já ve virtuálním světě, a jsou schopni do něj investovat mnohem více, než sami do sebe v tom fyzickém světě. Co se týká shopping center v tom virtuálním světě, zjistili to i jednotliví prodejci, že má mnohem větší smysl se spojit v jakousi platformu, například Glammy. Byť Glammy jako čistě, nebo jednička na platformě prodeje oděvů, využívá v tuto chvíli i televizní reklamu. To znamená, že ten přesah do toho fyzického světa mít pořád ještě musí. A dále zjistili, že je mnohem levnější, než přesvědčovat zákazníka, aby utrácel své finance u nich, je expandovat do zahraničí. Méně prostředků stojí expanze, než akvizice nového klienta. A jak vypadá takové získávání nového klienta v zahraničí ve fyzickém světě? Přijdete s mobilem do obchodního centra, namíříte u vchodu na všechny ty obchody a okamžitě vám vyskáče právě v té virtuální realitě, jaké slevy v jakém obchodě lze nalézt, nebo jakou nabídku zrovna v tuhle chvíli nabízíme. A to souvisí s tím, o čem bude mluvit jeden z prvních řečníků tohoto bloku. Dnes stačí mít kameru a přes GPSku se dá už v shopping centru pohybovat. A pan Karel Scholz přichází. Přichází s jinou technologií. A to je technologie Bacon. A tu otázku, kterou máme připravenou, vám položím až na konci. Dobře. Tak je mi ctí takhle před obědem vás přivítat na prezentace mobilního řešení, které mě, muži 37 let, výrazně pomůže pohybovat se v obchodním centru nebo případně i v konkrétním obchodě. Úkol, který jistě spousta z vás dostane od ženy nebo řekne, potřebuje nakoupit Lego pro dítě, hračku pro dítě, květiny pro ženu. No a když přijdu do obchodního centra, tak ano, jsou informační panely, kde mi ukáže, kde ty obchody vlastně jsou, ale já už jsem trošku technologicky dále a chci tu informaci mít ideálně tak, jako jsem se dostal do toho obchodního centra. Přes navigaci, v autě mi to řeklo, kde mám zatočit, kde nemám zatočit, kde můžu zaparkovat. A touto úlohou jsme se v podstatě zabývali a připravili jsme řešení, které právě dokáže navigovat komfortně, uživatelsky příjemně v objektech. Jak paní Trojovská vlastně naznačila GPS, tak samozřejmě, jak jistě všichni víte, tak GPS v budovách úplně nefunguje, protože je tam různé stínění. A tedy technologicky to vyřešit jde a ta technologie je v podstatě postavená na beaconech. Kolega, předřečník v dopolední části v podstatě o tom také hovořil a v podstatě je to řešení postaveno přesně na tom, že v nějakých rozestupech máte beacony postaveny, že pod tím je postavena mapa a uživatel ve finále vlastně vidí mapu, vidí, kam má vlastně jít a výhoda toho systému je jednak její flexibilita, barevné rozhraní na další systémy a tak dále, ale zejména právě ta poměrně robustní navigace. To, co se často dá také využít, je právě napojení na ty další systémy, které už běží, ať už je to nějaká online objednávka nebo i další notifikace. To bylo v podstatě věc, která zajímá mě jako zákazníka. Já chci přijít do toho centra, vidět, kam vlastně chci přijít a ve finále, když přijdu do nějakého obchodu, tak když budu mít nákupní seznam, kam mám vlastně jít.
Ale to, kudy vlastně půjdu, jsou pro vás také zajímavé informace. Protože to jsou takzvané heatmapy, zobrazuje to vám, jako kolektorům těchto dat, ty informace, kde třeba by bylo vhodné nahradit květináč, rád tam reklamní banér, nebo nějakým způsobem zjistit, že kolem těchto obchodů nechodí tolik lidí, tudíž podpořit to nějakou marketingovou kampaní. Takže samozřejmě ta, řekněme, správcovská část umožňuje v rámci té indoor navigace zpracovávat ta data, která nám ti uživatelé těch aplikací vlastně dávají k dispozici. Ať už je to právě pro tu analýzu těch cest, tak pro nějaké další informace o tom daném uživateli. Protože stran GDPR v zásadě my nepotřebujeme vědět, že ten uživatel, který aplikaci používá, se jmenuje Karel Scholz, ale v podstatě stačí, že to je nějaký uživatel, který šel touhle cestou, šel tady v sobotu, pak za dva týdny a přesně v těchto obchodech vlastně nakupoval. A to jsou v podstatě data anonymizována, ale i z nich se dá v podstatě velmi mnoho vyčíst. O technickém řešení už jsem trochu hovořil. To naše vlastně postaveno na spolupráci s Hewlett Packard nad takzvaným Aruba Meridian řešení, které právě vychází z těch iBeaconů, které fungují na základě Bluetooth a v cirka 10-metrových rozestupech je zajištěno, že ta navigace je opravdu na centimetry přesná a dokáže vlastně ten telefon být jednoznačně identifikován, kde právě je. Těch Bluetooth vysílačů, těch iBeaconů je celá řada, jsou různé typy, od nejmenší nálepky potřeba se dá i zabudovat v rámci vlastně Wi-Fi vysílačů. To, co možná trochu bude se týkat ty otázky od paní Trojovské, co se týče... Já vám ji klidně položím hned. Tak ji možná položte, protože... Je spousta odborníků, kteří říkají, že beacony jsou zbytečná investice. Shopping centrum nebo nějaký maloobchodní řetězec, který se rozhoduje, jakým způsobem poskytnout navigaci zákazníkům ve svém obchodě, tak se rozhoduje, jestli investovat do beaconu, anebo počkat, jaká technologie přijde. Jsou odborníci, kteří tvrdí, že beacony jsou překonanou technologií a že to je investice, která bude trvat maximálně 5 let. A že poté už vám bude stačit právě jen kamera a využití GPSky k tomu, aby se ten mobil, to znamená vy, zorientoval v prostoru. A ta moje otázka zní, má smysl tedy investovat do beaconu anebo si počkat 3 roky a nabídnout potom klientům mnohem levnější řešení? Děkuji. Otázka je to určitě zajímavá a já si myslím, že samozřejmě v dnešní době nevím, nebo takhle, osobně neznám žádné obchodní centrum, které by iBeacony aktivně využívalo pro vlastně indoor navigaci. A to, co jsme i v té dopolední části viděli, tak bylo zaměřeno spíše na ten komfort vás jako pronajímatelů, vás jako by majitelů těch center, aby vy jste měli ta data. Ale skutečně si myslíme, že za 3, za 5 let budou všichni nadšeně sdílet obličejová data, všechno to, co vlastně je, a říkat, hele, já tam půjdu nakoupit a je mi úplně jedno, že mě to všechno vlastně, že mi to pomalu řekne, co jsem měl ke snídani. Ten přístup iBeaconů je takový, že spíš dáváte primárně tu přidanou hodnotu těm vašim zákazníkům koncovým, kteří jdou do těch obchodů nakupovat. Ta přidaná hodnota je v tom, že oni se vyznají v tom obchodu jednoznačně a to žádná kamera v zásadě neudělá. Takže z tohoto pohledu si myslím, že ta investice rozhodně má smysl a to je právě trošku, že životnost té baterie v tom zařízení je 3 až 5 let, ale pak vy nemusíte investovat znovu, prostě vyměníte baterii a jedete dál a to, co vlastně zůstává, je to gro té aplikace. Nějaký mapový podklad, kde jsou které obchody, a vlastně ta uživatelská přívětivost toho, aby se ten váš koncový zákazník dostal tam, kam chce. Takže tolik k mé otázce. Děkuji. K vaší otázce. Poslední slide, tu mám vlastně o tom, co jsme my, protože koukám, že já tady nemám podpis asi, já jsem Karel Scholz ze společnosti Unicorn a my jsme vyvinuli tuhletu mobilní aplikaci právě s cílem na to, aby se dala jednoduše integrovat do již existujících mobilních řešení, které
různá centra nebo obchody mají. Máme podporu různých notifikací, ať už kampaní typu teď je tady 20% sleva, nechceš sem zajít, kliknu si a rovnou mě to vlastně naviguje. A i jsme vlastně připraveni na to nějakým způsobem tu aplikaci modifikovat právě dle potřeb a požadavků toho konkrétního zákazníka. A pokud by vás tohleto ještě víc zajímalo, tak tady máme stánek, kde teda o nic nesoutěžíme, jsme tu poprvé, tak příště se lépe připravíme, ale můžeme vám ukázat, co to vlastně přesně dělá a umí. Já děkuji mnohokrát a vám prozradím, jaká je jaká je nejkuriznější aplikace, kterou jsme objevili. Je opravdu velmi hojně instalovaná do mobilů. Spotřebitelé si instalují aplikaci k tomu, aby jim radila, jaký nákup mají nebo nemají absolvovat. Přijdete do obchodu, chcete si koupit boty do lesa a aplikace vám vyjede snímek o tom, kolik času jste za poslední půl rok strávili v lese a že tato investice pro vás opravdu nemá smysl. Ale pokud vám aplikace poradí, že si ty boty koupit máte, pak můžete platit. A můžete platit platební kartou, můžete samozřejmě platit mobilem, můžete platit prstenem, můžete platit hodinkami. Ale můžete dneska v Čechách platit i čipem. V Americe už je to velmi rozšířené, ten čip se instaluje zhruba do těchto míst a byl to nejoblíbenější dárek před loňským Vánocům. A ten hlavní důvod, proč si lidé nechávají instalovat čip, je ten, že chtějí být stále připojení k internetu. No a když už ho mají, tak ho samozřejmě využívají pro jiné služby. Tak a teď ty dvě platby bychom rozdělili na dvě základní skupiny. NFC platby a pak platby QR kódem. A ten se používá mnohem více právě v Číně, než v Čechách nebo v Americe, nebo v Evropě, nebo v Americe. Ale my zůstaneme v Evropě a já tudíž poprosím na pódiu pana Juříka. Tady vás máme. Dobrý den. Mikrofon. A vy máte ty úžasné hodinky na sobě. Je to tak, je to 104 let, co byla objevena první platební karta, nebo zavedena platební karta. Možná paradoxem je, že ji zavedli obchodníci, nikoli banky. A dneska jsme tak daleko, že ten svět nabízí spoustu možností, jak se dá platit. Na ty hodinky se můžete v reálu podívat právě u stánku Retail Tracku. Dobrý den, dámy a pánové. Já jsem velice rád, že mám příležitost k vás seznámit s několika zajímavými trendy, které se týkají placení. Všichni víme, že platíme a platíme čím dál tím častěji bezhotovostně. Výběry z bankomatů v České republice poměrně stagnují. Doufám, že tam mám správný obrázek. Tak výborně. Podařilo se vám to nám vypnout, ale to nevadí, tak mluvte, já vám to mezi tím nastavím. A zákazníci chtějí v obchodě platit různým způsobem. Samozřejmě, že je důležitá identifikace zákazníka na platebním terminálu, což souvisí s bezpečností peněz, ale ta identifikace zajímá i obchodníka. Klient, který platí platební kartou Visa nebo Mastercard, jaký je to zákazník? Děkuju. Jaký je to zákazník? Potřebuje tu informaci pro inteligentní věrnostní systém, jak to nazýváme. A když to propojíme s tím, o čem hovořili moji kolegové ze společnosti Retail Track dnes dopoledne, tak jsme schopni toho zákazníka identifikovat ještě než tu kartu vytáhne, protože právě technologií beaconů a dalších řešení jsme schopni říci, že Pavel Juřík vstoupil do této prodejny, nebo zákazník 123 vstoupil do této prodejny po páté. A tak, jak platební terminály dnes známe, je to, bych řekl, překonaný model, protože dnes už existují, a my to také připravujeme, řešení multifunkčních platebních terminálů, které umí spoustu věcí a mezi nimi i placení. Já vám možná budu dělat hostesku chvilku. Ano. Toto, co jste vzala do ruky, trošku předbíháme, je souvisí s bezpečností při placení. Tak, jak zákazníci platí čím dál tím častěji na internetu, tak samozřejmě stoupá riziko zneužití těch dat, které na internetu o platebních kartách poskytují. A čím menší částky platí, a je to od jízdného v Českých dráhách po stažení hudby, až samozřejmě po ty velké obchodní transakce, tak samozřejmě s klesající částkou nákupu stoupá náklad na případné řešení reklamací. Proto přicházíme s technologií
kterou nazýváme motion code, což znamená, že na zadní straně platební karty, tam, kde dneska máme všichni svůj CVC nebo CVV kód, tak tam je malinký displej, kde se zobrazuje právě tento kód, který se generuje v nějakých náhodných intervalech. Čili i kdyby někomu se podařilo v e-shopu získat data platební karty a CVC nebo CVV kód, tak ten kód platí pouze řádově několik málo minut. Nedá se potom znovu použít. Když hovořím o platebních kartách, tak... Já vám ji podržím, ano, nebo prosím. Co vám mám podržet? Tak to můžete podržet. Tak ta platební karta může mít různé formy. Nemusí to být jenom karta. Může to být i takovýto platební náramek. Může to být šperk. Mohou to být hodinky, může to být cokoliv, kam můžeme umístit bezkontaktní čip. Já říkám, že bezkontaktní čip je jedním z největších vynálezů, které se v posledních desetiletí objevily, protože umožnili neobvyklým způsobem zvýšit možnosti bezhotovostního placení. Dnes, když se podíváme na aplikace, které jsou v platebních terminálech v obchodech, tak tam obvykle najdeme prodej maximálně storno. Ale začíná se objevovat stále více obchodů, kde ten zákazník už může třeba v restauraci rovnou si objednat taxi. Nemůžu řídit, nebo nechce se mi řídit, nebo autobus jede někdy do víkdy, takže já rovnou v té restauraci zvolím případ, kde chci ještě objednat taxi, zadám tam adresu, kam chci odvést, případně si mě může systém našich technologií pamatovat a zeptá se, jestli chci odvést tam či onám, potvrdím, že ano. Systém automaticky spočítá dráhu, jízdu, kolik to bude stát a pak je jenom na mě, jestli zaplatím přímo v tom platebním terminálu nebo až tomu taxikáři, který dostane objednávku, případně s informací, že už je zaplaceno. Takže v té restauraci nejenom, že dobře se občerstvím, ale také můžu bezstarostně odjet z té restaurace. A to samozřejmě se může týkat i dám od kadeřníka, když bude potřebovat, aby se odjela třeba na nějakou večerní akci, tak ten systém dokáže samozřejmě i v tom obchodním centru objednat taxi a ten zákazník rovnou zaplatí svou kartou. Takže těch možností máme pro zákazníka mnohem více, než jsme měli v minulosti a chtěl bych vlastně pouze shrnout, že platební terminál není jen zařízení pro placení. To je inteligentní počítač, který umožňuje i jiné věci než placení a možná za 3 roky řekneme opravdu to, co jsem říkal, umožní spoustu jiných věcí mezi nimi i platit. Takže takto bych byl rád, kdyby obchodníci a provozovatelé obchodních center uvažovali, že platební terminál není jenom ta krabička placení. A zákazník může platit různými nástroji, ať je to mobilní telefon, platební karta, platební hodinky, platební náramek, anebo motion code pro bezpečné platby na internetu. Vidíme v současné době, že i stoupá poptávka obchodních řetězců po dárkových kartách a i v takovém případě platební terminál velice dobře poslouží, protože terminál, který dneska používám pro placení kartami, mi může současně dobít předplacenou platební kartu, kterou můj zákazník potom může použít v mých obchodech, v celém obchodním centru, anebo to může být obecně použitelná platební karta. Jediným nepřítelem platebních karet je hotovost a platí to i obráceně. A myslím si, že tak, jak to vidím posledních 29 let, co máme platební karty v České republice, že bezhotovostní placení je na vzestupu, tak jako v celé Evropě, takže budeme stále častěji platit bezhotovostně a různými formami, doufám, že ne čipem pod kůži, protože to bych já osobně určitě absolvovat nechtěl. Tak já už to strčím někam do kouzelného klobouku, vůbec těm slečnám kolem kouzelníků nezávidím. A na vás mám jedinou otázku, když jsme připravovali tuto prezentaci, tak vy jste mi ukazovali ještě jednu kartu, na kterou se dá připojit vícero účtů. A to myslím, že je taktéž velmi zajímavé. Ano, je to karta, která je tady za mnou, nemám ji tady fyzicky, jsou tady 2 karty. Jedna karta, která může fungovat s vícero účtů, se nazývá Blick Card, to je ta vpravo. Klient si stiskem tlačítka na přední straně karty volí, zdali platí kartou debetní, kreditní, předplacenou, firmní, zdali si vybírá kartu v účtu koruny, eura, dolary, tak, jak se to nastaví. Čili i ten klient začne se setkávat s produkty, kdy nepotřebuje mít plnou peněženku karet, ale bude se to, řekněme, zmenšovat do univerzálních karet. Možná se zeptáte, proč ne do mobilu. Ta otázka je jednoduchá, odpověď je jednoduchá, protože je třeba, aby ten klient za tou kartou zaplatil kdekoliv na světě. A ještě ne všude na světě se dá platit mobilním telefonem.
Já děkuji mnohokrát. Poprosím, zůstaňte taktéž mezi námi, kdyby byly dotazy. Tak, mám všecko, co potřebuji. Tak, a teď si chviličku vezmu slovo já, protože jsme rozesílali mailing s otázkou, jaký sport je nejrozšířenější na světě? Možná vám to připadá v tuhle chvíli a v rámci téma technologie na nás útočí jako naprosto irelevantní otázka. Dali jsme několik nápověd. Musím říct, že ta nápověda, která nejvíce rezonovala mezi většinou z vás, bylo to, kolik ty sportovci v tomto sportu vyhrávají. Většina z vás mi psala, že googlí, kolik vyhrávají různí golfisté a podobně. A to byl i důvod, proč jste většinou typovali golf, florbal, a nebo velmi originální odpověď pana Štěpánka, to byl gaučing. Nicméně, než já to prozradím, tak bych ráda pozvala na pódium pana Leoše Pajera. Já vám to slíbila. I vaše tričko, sice ho dostanete ještě jednou, protože ho dostanou všichni účastníci, ale já gratuluju. Jste ten, kdo vyhrál. Díky. Tak, a vy už teď pravděpodobně víte, co to je za sport. Jsou to hráči. Hráči videoher, počítačových her. Dívíte se, proč je to sport? A já vám nejprve odpovím na jednu jinou otázku, a to je, proč se tomu věnujeme. Většina maloobchodníků, shopping center a dalších, kteří něco prodávají, mají jednoduché pravidlo. 80% obratu dělá zhruba 20% lidí, kteří ale využívají právě technologie. Někteří, kteří jsou mimo velká města, tento procent mají obrácený, ale ti kmenoví zákazníci dělají jejich málo a dělají většinu obratu. A pro ně má právě smysl tenhle ten sport monitorovat. My jsme loni měli velký úspěch s tou prezentací na téma nákupní chování vysokoškoláků, a proto jsme zařadili i velkou analýzu, kterou uvidíte celou k dispozici na našich webových stránkách. Je to velmi příjemné čtení. Nejúspěšnější hra nebo sport je samozřejmě Minecraft. V Čechách byla vyvinutá hra, která v tuto chvíli aspiruje na jednu z her, která může mít i komerční úspěch ve světě. Díky této analýze se nám podařilo objevit tam, kteří tu hru nehrajeme, něco, čemu se říká velikonoční vejce. To je něco, co je zabudováno do všech počítačových her. A já teď mám na vás jednu prosbu. Abych mluvila k těm, které to zajímá, tak musím vědět, jestli někdo hraje počítačové hry tady v sále. Můžete se mi prosím přihlásit, kdo je hraje? Kdo ví, co to je velikonoční vejce? Tak v tom případě můžu mluvit dál. Vy tři to prosím přežijte. Tak, proč jsou hry sport? Protože je to nejenom relax, nejenom prožitek, ale je to závislost. Ti, co vyvíjejí hry, jsou velmi výborní psychologové a jejich cílem je udržet ve hře toho člověka co nejdéle tak, aby nevěděl, že je veden. Pokud zjistí, že je veden, je hra špatně naprogramovaná a pokud je veden dobře, po 200 hodinách, kdy tu hru hraje, ne teda samozřejmě v kuse, dochází k absolutnímu psychickému kolapsu, protože ten člověk je opravdu deprivován z toho, že buď hru dokončil, nebo udělal na začátku hry nějaké špatné rozhodnutí. To, na jaké typy se ty hry dělí, můžete si opravdu přečíst té analýze. A ta závislost vzniká v tom, že vy například chcete dostat co nejvíc procent za to, že tu hru hrajete, nebo chcete objevit právě to velikonoční vejce, a nebo chcete tu hru dohrát do konce. A kde se skrývá ten komerční potenciál? Ve všech těch hrách je zabudovaný výdělek v marketingových prostředcích, protože vy si tu hru můžete buď koupit. A můžete si ji koupit dříve, za samozřejmě více peněz. Můžete si koupit sběratelské vydání, můžete si koupit jakékoliv doplňkové produkty a můžete si koupit celou sérii. Například televizní, velká televizní studia ve světě už dnes nevydávají seriály po jednotlivých dílech. Na to mladí nemají čas ani chuť čekat. Vydávají se televizní seriály rovnou v celé sérii. Můžete si v těch hrách
pořídit pomocí vnitroměny něco navíc. Můžete zachránit svého hrdinu těsně předtím, než skolabuje. Můžete si pořídit za virtuální, alias tedy reálné peníze, nějakou výzbroj navíc nebo něco podobného. A dokonce si představte, že ve většině těch počítačových her opravdu musí docházet k měnovým reformám. Protože po několika měsících toho, kdy hráči hrají tu počítačovou hru, dochází k tomu, že v té hře už je tolik financí, že se musí opravdu devalvovat měna, aby se zase trošičku srovnaly pravidla. To spojení s realitou v tomto případě je takové, že vy si můžete koupit hráče, který má už vybudovanou nějakou image, nějakou schopnost, anebo můžete ty peníze zpátky proměnit do fyzického světa. Můžete si tedy koupit vylepšení schopností, můžete si koupit jiný účes, můžete si koupit úplně cokoliv v té hře. A hlavně si kupujete dárky, protože chcete tu svoji virtuální realitu přenést i do fyzického světa, a tak nakupujete první, poslední, co s tou vaší hrou souvisí. A samozřejmě to, co hrdina v té hře používá, tak vy chcete používat v tom reálném světě. Autorem je analytik Radek Šmíd a právě tu studii celou můžete stáhnout si na našem webu. A já teď poprosím pana Hynka Pášmu, aby nás vrátil zpátky do reality. Tak, vy jste tady dneska byl a já jsem zmínila, že vaším core businessem až doteď nebyla aplikace, ale byl to software. Vy umíte sledovat produkt od jeho naskladnění až po jeho výdej u klienta. Tak já vás poprosím, jestli nám jenom krátce shrnete, na co všechno se dneska technologie dají použít právě v té cestě produktu. Tak já ještě jednou děkuju za podruhé za slovo. Já mám vlastně takovou retrospektivu, že v tom prvním vstupu jsem se představil, takže to maličko napravím. Představím nás jako společnost. My jsme společnost, která je na trhu poměrně dlouhou dobu, víc jak 17 let. Ty údaje... Vy jste mi tam tenhle ten slide propašoval, ten jsem každému škrtla. Dobře, já na to nemám co říct, dostala jste ho předem, mohla jste ho škrtnout. Čili to je spíš jenom souhrn toho, já se teda v tom případě posunu dál, souhrn toho, co nás reprezentuje. A já bych se rád teďka zaměřil trošičku obecně na to, co se vlastně v tom retailu dá dneska všechno tím takzvaným algoritmem, jak tady zaznělo, řídit. To znamená, co všechno vám může pomoct řídit software, softwarové nástroje, ať už od nás nebo od dalších různých dodavatelů. Tím, že jsme na retailové konferenci, bavíme se o retailu, tak se primárně budu věnovat prodeji na vlastně těch provozovnách, na těch prodejnách. To znamená, ten úplný základ začíná od té prodejní části, to znamená klasická reprezentace pokladnou a všechno, co s tou pokladnou a s tím pokladním provozem souvisí. To znamená jakékoliv příslušenství technického charakteru, samozřejmě celá řada platebních metod, kolegové přede mnou tady některé z nich uváděli, jejich propojení s pokladním systémem nebo vůbec s tím frontendem té pokladny, té provozovny, je to poměrně podstatné. Tou motivací nebo tím heslem toho mého vstupu bude pojem integrace. Velmi často se stává v konceptech, že ne vždycky je prostě dotažena integrace do stupně, který je, řekněme, přijatelný pro toho koncového zákazníka. To znamená, občas se stává, že tam máte nasazeny technologie, které se spolu ne 100% baví a potom to dopadá na toho koncového zákazníka tím, že vlastně nemá ty příjemné vlastnosti, které od toho původně, řekněme, byly požadovány a které byly prezentovány. Takže je důležitá i vlastně integrace těch jednotlivých systémů mezi sebou. No a samozřejmě na tom frontendu je to i ta část kolem toho, co jsme se tu bavili dopoledne, to znamená vůbec celý loyalty systém, komunikace se zákazníkem, marketingová komunikace, celý věrnostní program, včetně mobilních aplikací. No a to celé je většinou nějakým způsobem připojeno, já tady mám zdůrazněný internet obecně na nějaké datové připojení, typicky se i kvůli, řekněme, cenám využívá internetové připojení, které je nějakým způsobem zabezpečeno, no a to celé komunikuje s nějakou centrálou. No a ta centrála má potom na starosti spoustu různých věcí. Od
samozřejmě klasické celé logistiky, kterou vám ten systém by měl zajišťovat, to znamená jak věci typu zalistování zboží, jeho naskladnění na centrální sklad, dodávky do jednotlivých poboček, sledování skladových zásob a tak dále. Prostě to znamená celou logistiku vlastně na tom back officeu a to samozřejmě zase včetně integrace a propojení na další systémy a produkty, vlastně, které se na trhu dneska nabízí, jako jsou systémy na optimalizaci skladových zásob, na predikci prodeje a tak dále. To znamená, jste schopný vlastně ten retail dneska dotáhnout do toho stavu, že ten digitál vám hodně pomůže s tím prodejem, jak na úrovni toho frontendu, to znamená obsluhy zákazníka, tak na straně toho backendu. To znamená, jak nějaké predikce, tak zejména na stránce vyhodnocení. To znamená, to je to, co vidíte tady za mnou potom na tom slajdu. Různé manažerské sestavy, business intelligence, takzvaná big data, buzzword minulých let, dolování dat, vyhodnocení zákaznického chování a podobně. To znamená, ta šíře v tomhletom je opravdu hodně velká a těch technologií na trhu je dneska poměrně velké množství a každý z těch konceptů si vlastně může vybrat cokoliv, co ho zajímá. Já děkuji. Vy jste mi udělala takový úvod k tomu, že dostanou pomocí technologie díky ten produkt na prodejnu a co s ním potom. Tam mám většinou prodavačku, která si není jistá tím, kam ten produkt usadit, jakou mu dát cenovku, co s tím vůbec mám dělat. A proto tady máme pana Kavánka. Šipkama. Dobrý den. Já jsem tady za společnost Extech, ve které se zhruba 15 let zabýváme řešením otázky, jak pomoci centrále maloobchodníka realizovat svoje plány na konkrétních jednotlivých pobočkách. Ten problém, se kterým my jsme se setkali na začátku, nebo snaha o řešení, které v té době existovalo a který se do dnešní doby velmi často používá, jak k tomu přistoupit, je ty desítky, stovky poboček si rozškatulkovat na 5, 8 standardních typů. Někdy 3, malá, střední, největší. V rámci toho si jednotlivý vybavení taky rozdělit na několik málo typů a vlastně plánovat takhle nějaké virtuální pobočky. Problém tohohle přístupu je, že vy když pak takovej virtuální plán, který není přesnej, zašlete personálu na té pobočce, tak vzniká velký prostor pro kreativitu. Kreativitu zaměstnanců, kteří i kdyby měli tu nejlepší snahu, tak nevidějí do vašich business intelligence systémů, nenosejí v hlavě, který produkty se nejvíc prodávají, už vůbec netušejí, jestli vy máte někde s dodavatelema nějaký dohody, díky kterým i produkt, který se tváří, že třeba se neprodává tak často, tak je pro vás výhodný mít v regálech a prodávat ho. Takže odpověď, kterou my jsme si dali na otázku, jak nějakým způsobem systémově pomáhat toto řešit, byla vytvořme systém, ve kterém bude možný jednotlivý pobočky plánovat opravdu přesně, co možná to půjde, co vidíte na obrázku. To jsou nějaký 3D vizualizace z Quantu, z našeho systému. Vidíte tam část lékárny doktora Maxe a v té pravé části, nevím, jestli mi to bude ukazovat, možná ne, v té pravé části vidíte jeden projekt, co oni realizovali, když na prodejny nebo na svoje pobočky začali ve větším instalovat specializované dermokoutky, tak vlastně nejdřív si je v systému úplně detailně, včetně produktů, včetně toho, co má být, který polici navrhli. A pak, když došlo na tu realizaci, tak už předem byly naobjednané produkty, tak aby to fungovalo. Používáme dva základní komunikační prostředky k tomu, jak pobočky plánovat. Začíná to od půdorysu.
Každá prodejna, pokud jste neměli to štěstí a nestavili jste na zelený louce každou prodejnu stejnou, tak má svý specifika, má jiný půdorysy, má jiný množství vybavení a je velmi přínosné mít evidenci o tom, kde je jaká kategorie, kam umisťujeme jaké produkty, kolik jakého vybavení je. Jednak, co se týče vybavení, do kterého se umisťují produkty, tak ale i co se týče marketingového vybavení. Máme zkušenost s tím, že je velmi dobré, když se na centrále se změnami vystavení produktů zároveň plánují marketingové kampaně, které podpoří to vystavení. Takže vidíte tady půdorys, který jednoduše každá pobočka, když se přihlásí do systému personál, tak ho může vidět jak v mobilu, tak na desktopové aplikaci nebo na dotykovém zařízení. Červeně jsou orámovaný regály, kde dochází k nějaký změny. To já myslím, že nemusíme úplně popisovat do detailu. Okamžitě vidí rozdíly. Dostáváme se k podobnému principu potom, když už pobočka potřebuje plánovat jeden konkrétní regál, nebo když tam chcete udělat změny, tak tady je komunikačním prostředkem planogram, to jest vizualizace toho, jak ten regál má vypadat. A jedna z důležitých nebo unikátních vlastností v tom našem systému je, protože víme, jaký stav pobočka, jaký personál potvrdili minule, to, co tam mají vystavený od minula, posíláme jim nový návrh, nového rozmístění, je tam automatická vizualizace, orámovaný zeleně jsou produkty, které jsou novinky, červeně ty, které se odstraňují. Takže to jsou planogramy. Tady doufám, že nám nebudete popisovat všechny barvy. Ne. Tohleto je takový trik, jak vlastně docílit toho, že na každou pobočku máme specifický planogram, který sedí na přesné rozměry regálu, vybavení, který velmi často u našich zákazníků není standardizovaný. Pracujeme s něčím, čemu říkáme šablona planogramu. To je ta tabulka, ta mřížka v horní části, kde vy při plánování vytvoříte. Já myslím, že všechny tyhle detaily určitě můžete ukázat na vašem stánku. Spíš pojďme k těm cenovkám, které vy umíte taktéž umístit k jednotlivým produktům. Vy umíte všem říct, jaká cena se změní. Umíte pracovat s cenovkami v rámci toho planogramu, což je určitě pro většinu z našich účastníků zajímavé. A, dobře. Cenovky je vlastně nějaká už finální fáze, finální navázání celého konceptu, když se vám podaří díky těm šablonám a díky tomu, že máte opravdu přesné planogramy, které vám personál potvrzuje, fotí vám to na pobočkách, tak na ty planogramy umíme navázat i tisk cenovek. Ty cenovky pak mohou být vylepšeny tím, že my tam umíme přidat informace o regálové pozici, o tom, kolik faceů má mít daný produkt vystaveno. Umíme automaticky detekovat podle změn planogramu a podle změn ve vystavení, vlastně jaký nový cenovky si pobočky mají vytisknout, takže automaticky, když se pobočka přihlásí na web, tak nejen, že vidí, jaký má udělat změny ve vystavení, ale zároveň tam má před nachystanou sestavu, tiskovou sestavu cenovek pro produkty, u nich se buď změnila cena, anebo jsou nově ve vystavení. Vy jste velmi precizní a já myslím, že všechny výhody vašeho systému si určitě mohou všichni zájemci prohlédnout na vašem stánku, protože tohle je váš poslední slide, nemýlím-li se. Je to tak. Díky. Já děkuji mnohokrát. Tady to, díky. A já teď naprosto neplánovaně pozvu na pódium a proto zrychlím i řeč Radka Šmída, protože na jeho prezentaci se v tuhle chvíli, pardon, tady klikám. Radku, pojď mezi nás, ty jsi autorem té studie a ty znáš nejenom vysokoškoláky, nejenom v Čechách, v Dánsku, ve Francii a v Anglii, což jsme slyšeli minulý rok, ale znáš i hráče. A dokážeš říct, kolik je tam mužů, žen, kolik je mladých, starých a víš, že ty hry jsou velmi rozšířené. Proč vlastně? Já se omlouvám, ale teď se uvidí, jak mladá generace funguje, protože Radek o tom až do 3 minut předchozího času nevěděl, že tady bude.
Já když jsem byl poprvé osloven, že vůbec budu nějakou analýzu dělat, tak jsem si říkal, co já vám můžu říct, jakou hodnotu můžu přinést sem na RetailCon a vám do Retail Center. Ale došlo mi, že já jsem jedním z nich. Já jsem úplně normální člověk, taky hráč. No ne, všichni v sále si to myslí. Také hráč a student k tomu. A cílem té analýzy, kterou bych vám tímto chtěl doporučit a je ke stažení na stránkách RetailConu, je to ukázat vám, že hráči nejsou nějaká škatulkovaná skupinka, na kterou jde nějakým způsobem marketingově jednoduše cílit. Hráči jsou právě komplexní, zajímavá skupina úplně normálních lidí. Já jsem vám chtěla, Radka, především ukázat, což zní hloupě, ale proto, aby všichni zájemci o data z této analýzy se na Radka mohli obrátit v průběhu celého dne a mohli se ho zeptat na všechno, co je zajímá okolo výzkumu spotřebitelského chování mladých, okolo spotřebitelského chování hráčů a vůbec, abyste věděli, kdo to je a mohli jste se na něj obrátit. A já se skláním za tu improvizaci, děkuju. Já to jenom shrnu tak jako v jedné větě. Hrajou všichni. Prostě se s tím smiřte. Děkuju. My díky. A já myslím, že pan Molnár si nemohl přát lepší zpestření a můžeme ho tudíž pozvat na pódium. Já se omlouvám, já jsem vám tak podala ten mikrofon, děkuju. Já se teď omlouvám, já zůstanu v té osobní rovině. My když jsme se dozvěděli, že Lidl přijde na konferenci, tak mě začali volat někteří účastníci. A teď se omlouvám a ptali se, kdo v Lidlu zemřel. A já jsem říkala, pro boha, co to je za otázku, co s ní mám asi tak dělat. A oni říkali, no do této doby se Lidl nechtěl kamarádit s žádnými shopping centry a zajímá nás, co se tam stalo jiného, že teď už je to jinak. Slovo je vaše. Nic se nestalo, nikdo nezomrel. V podstatě, co jsme chceli dneska představit a využít tu příležitost, já jsem tu počul mojich předřečníků, kde prostě nacházíme a lovíme zákazníků nějakými virtuálními realitami, nějakými kuponmi, které lietají v nějakém priestore. My, to možno ještě tuto, chcem se představit vlastně tie nové perspektivy s tím konceptem predajní Lidl. My toho zákazníka lovíme, my jsme diskont, my jsme jednoduchí, to znamená, k nám chodí preto, lebo si u nás dobře nakoupí kvalitní produkt za nejvýhodnější cenu. Samozřejmě tie zážitky, které jsme tu viděli, jaké se dají robiť, já si myslím, jako aj zákazník, takisto som, mám milion kariet, musím mať špeciálne púzdro na tie zákaznícke karty, zamýšľame sa nad tým, ale nakoniec ten zážitok robí človek naozaj v tej predajni. To znamená, tam sa musím cítiť nejakým spôsobom komfortne a musím tam mať to vlastne, prečo tam idem. Ako ja osobne nekupujem veci, ktoré nechcem, OK, nejaké marketingové určité aktivity aj na mňa pôsobia. A samozrejme s tým, že teraz možno sme viac aj oslovovaní, sme viac vidieť, tak dostávame otázky k tým našim predajňam, tak sme to chceli nejakým spôsobom predstaviť a trošku tak zoškatulkovať zase v tej jednoduchosti, tak jak, ako keby Lidl je. Tak jak nás každý pozná, je tá naša štandardná prodejna, ktorá je proste postavená na nejakom veľkom pozemku, ktorá tvorí väčšinu našho portfólia. A v podstate v roku 2005 sme postavili, tak to komunikujeme, novú generáciu tých predajň. Ďalší koncept tej predajny je metropolitní prodejna, nákupní zóna a takzvaná bespoke, prodejna na míru. Ja som ku každej krátkosti niečo povedal, to je tá naša prodejna novej generácie, ktorá, my hovoríme, prináša výhody v troch oblastiach. To je v prvom rade to staváme a robíme pre zákazníka, to znamená, aby mal ten svoj komfort. Druhá vec, prečo sme sa do toho pustili vôbec, je to, že samozrejme tie nároky nielen na toho zákazníka rastú a ten zákazník sa mení, ale aj na toho zamestnanca. Takže to nedokážeme a nedokázali sme urobiť a prispôsobiť tie stávajúce objekty
tým potrebám tých zamestnancov jednak nárok na ich školenie, vybavenie, sociálne zázemie a podobne. Ale je to v podstate to, čo tvorí väčšinu nášho portfólia. Ďalší upgrade samozrejme s nejakým demografickým vývojom. Máme koncept, ktorý v Čechách ešte nie je postavený. Zatiaľ ho povolujeme v nejakých troch lokalitách. Verím, že to v budúcom roku budeme vedieť predstaviť. Je tzv. Metropolitný prodejná. To znamená, to je prodejná, ktorá poskytuje stejný komfort ako tá štandardná prodejná, akurát v nejakom hustom urbanistickom prostredí dokáže nad tým ešte existovať buď bytová zástavba, kancelária alebo čokoľvek. Tam je menší nárok na tie pozemky, to znamená, už od 3000 m štvorcových pozemok sa dokáže, poviem, v tom komfortne, ak kto nás navštevuje, pozná Lidl, ten zákazník obslúžiť. Minulý rok sme otvorili takisto prvú predajňu v takej echt nákupnej zóne, čo takisto v minulosti, ja som v tej expanzii alebo v tých nemovitostiach sa pohybujem dlhšie, kde sme možno neboli zaujímaví pre tie nákupné parky, ale dneska si myslím ako jeden z najobľúbenejších reťazcov. Vieme prilákať veľkú frekvenciu zákazníkov zaujímavými tematickými akciami, takže už sa stávame naozaj zaujímaví kotevní nájemce v tých retail parkoch a takisto pripravujeme ďalšie lokality, ako máme na Kutnohorskej v Prahe. Veríme, že koncom roka otvoríme túto bližšie podobný koncept, kde si to môžete rovnako pozrieť. Tam viac menej ten komfort, zase snažíme sa všetky tie prvky tej predanie novej generácie integrovať aj do týchto objektov. A možno taká menej viditeľná predajňa alebo koncept, ktorý nazývame ako na mieru, to znamená, to je koncept, ktorý sa vieme prispôsobiť naozaj každej lokalite, forma zásobovania, dispozícia tej predajne a takisto aj veľkosť. Dneska je v podstate s kombináciou, keď sme vstúpili takisto do toho digitálneho sveta, tým e-shopom, kde predávame spotrební zboží, tak dokážeme ten sortiment v tej kamennej predajni redukovať len na ten čerstvý sortiment a vlastne zmestiť sa do ploch od v podstate 450 metrov štvorcových na tú predajňu. Pre koho to bolo moc rýchlo, viem, že sme v časovom skluze, tak máme na to nejaký mikrosajt urobený na našej stránke Lidl.cz, sa prekliknete cez nemovitosti a tam si prečítate detaily k tomu. My jsme rychlí, protože my se ještě uvidíme. Pan Molnár tady bude, tohle potřebuju, děkuju. Pan Molnár tady bude ve třetím bloku mluvit právě o tom, co Lidl všecko v tuhle chvíli nabízí. A Lidl má nejblíže k lidem, pojďte prosím mezi nás. A proto tady vítám, děkuji vám, pana doktora Rohlenu, který k lidem má blízko taktéž. Vy totiž o lidi pečujete z trošku jiného úhlu pohledu, pro většinu účastníků pravděpodobně překvapivého, vy jste lékař. A co vy vůbec můžete nabídnout firmám v rámci zaměstnanecké politiky? Děkuji za slovo. Dámy a pánové, v rámci korporátní naší klientely jsme schopni a nabízíme jednak zákonem povinné lékařské služby, pracovní lékařské služby. A proto jste tady, aby to opravdu všichni věděli, že to je zákonem povinné. A to si myslím, že všichni ví, protože to je... Ale ne všichni aplikují. Ne všichni aplikují. Pokud jsou společnosti, které nemají rizikové pracovníci riziků, tak na to trochu hřeší a kontroly nechodí, takže tyto služby nemají, ačkoliv jsou nařízené zajištěné. Takže my zajišťujeme tyto zákonně povinné služby, kam spadá vstupní prohlídky, mimořádné prohlídky, výstupní prohlídky, školení první pomoci a dohled na pracoviště. Nad ráme zákona jsme schopni ještě nabídnout benefitní programy, když jsme dotázáni zaměstnavatelem, co můžeme udělat pro jejich zaměstnance, ať už plošně pro všechny, nebo pro vybrané skupiny zaměstnanců, ať už managementu, nebo top managementu, nebo prostě nějakých pracovníků v riziku, tak je možné si domluvit nadstandardní služby, preventivní programy, second opinion, to znamená u nemocných lidí, u kterých, nebo zaměstnanců, který zaměstnavatel má zájem, aby byli brzy v pracovním procesu, anebo maximálně výkonní.
tak zajišťujeme to nejlepší podle našeho vědomí, co je možné. Já děkuji. Pane Rohlena je tady opravdu proto, abyste věděli, že plat, auto, dovolená, byt, to všechno už jsme tady na Retailconu měli a to poslední, co chybí v té zaměstnanecké péči, je lékařská péče. Já děkuji. Také děkuji. A teď už chybí jenom pozvání na dating, který nás čeká po obědě. V rámci oběda bude i krájení dortu a dating maloobchodní značky a noví nájemci nás čekají ve 13.15. Samozřejmě, že digitální nosiče jsou k orientaci k dispozici, chlazení v Majakovského sále taktéž a na streamu, na našem streamu funguje přenos z této konference, takže se můžete i podívat. A to, co je důležité, je, že ve třetím bloku uvidíme, jak cí nájemci měli nejmenší propad v době krize, a to proto, že o krizi se pomaloučku začíná mluvit i v současné době. A hlavně vás chci pozvat na překrásný koncert hráčů Filharmonického orchestru, zazní Dvořák, Mozart a další krásné tóny. Děkuji mnohokrát za pozornost.